Naším dnešním hostem je Václav Král, předseda představenstva Teplárny České Budějovice. Vítejte u nás ve studiu. Dobrý den, díky za pozvání. Teplárna České Budějovice připravuje unikátní projekt pro zelené město a čisté jižní Čechy. O co se jedná? Tak je to výsledek asi čtyřleté práce, různých analýz, kdy jsme se zabývali myšlenkou na dekarbonizaci našich provozů, protože prostě není dál možné spalovat 230 tisíc tun hnědého uhlí. Ta doba se mění a my dnes máme k dispozici technologie, které vlastně umožní v rámci centrálního zásobování teplem se těch fosilních paliv zbavit. A tahle práce vlastně vyústila loni tím, že rada města, respektive zastupitelstvo města schválila tuto strategii, která naplánovala jednotlivé milníky, jednotlivé investice, které nás právě povedou od té doby, řekněme, uhelné směrem k těm místním, bezemisním a obnovitelným zdrojům energie. A to ještě před evropskými těmi oficiálními termíny na dekarbonizaci, řekněme, hospodářství a energetiky. Takže je to ambiciózní plán a vůbec ta možnost toho, jak vlastně tohle udělat, je dána právě tím, že v Českých Budějovicích máme moderní síť centrálního zásobování teplem, která prostřednictvím, které dodáváme teplo, případně chlad do 29 tisíc domácností a 215 firem. A chceme, aby tahle služba občanům byla zachována, aby se posouvala, aby jsme dál snižovali ty dopady naší činnosti na životní prostředí. Takže to je tak asi v kostce, o čem tahle ta strategie je. Takže chcete říct, že v Českých Budějovicích na sebe budeme přísnější ještě než jsou termíny Evropské unie, co se týká konce vlastně fosilních paliv? Je to tak. Myslíme si, že se to pozitivně projeví právě v životním prostředí, jak v ovzduší, tak v hospodaření s vodami, odpady a podobně. A jak znovu říkám, je to právě dáno tím, že máme ty možnosti pro tuto, řekněme, komunitní energetiku, protože Teplárna České Budějovice je 100% vlastněná statutárním městem České Budějovice. Právě ty technologické možnosti a máme v regionu takové zdroje energie, které nám to umožní. Na rozdíl třeba od, řekněme, decentralizovaných zdrojů tepla, od malých, řekněme, kotelen, které podobné možnosti zatím nemají a jako odborníci v energetice si myslíme, že ještě několik, možná desítek let prostě tyhle možnosti masivně nebudou a pokud ano, tak ty ceny těch energií jsou vysoké, vyvolává to potřebu prostě různých oprav, revizí. Prostě provozovatelé těch lokálních kotelen s tím mají spoustu starostí, pořád nějaké problémy řeší. Takže tohle všechno vlastně za ty naše zákazníky vyřeší městská teplárna a navíc právě s tím bonusem, že tady vyrobíme to bezemisní teplo, respektive teplo z obnovitelných zdrojů. Jeden z těch zdrojů je samozřejmě možnost odpadního tepla z jaderné elektrárny Temelín. Řada Jihočechů si musela povšimnout vlastně výstavby podél komunikace z Temelína vlastně do Českých Budějovic, ale ta stavba se zadrhla. Můžete ve stručnosti říct, co se stalo a co bylo vlastně smyslem toho napojení, jak jste s touto vlastně kapacitou měli pracovat? Ten palivový mix, který jsme tady vymysleli, tak je na světě víceméně unikátní, protože kombinuje právě bezemisní teplo z blízké jaderné elektrárny, teplo vyráběné z biomasy a teplo vyráběné z komunálních odpadů. Ta výstavba toho tepelného napaječe je první klíčová stavba, jeden z těch třech základních pilířů, na kterém právě ta strategie stojí. A je to právě ta unikátní lokalita Českých Budějovic, potažmo elektrárny Temelín, kdy využíváme tu relativní blízkost, těch 26 kilometrů, k tomu, abychom napojili právě tenhle bezemisní zdroj na naši síť a dodávali tak teplo našim zákazníkům.
Je třeba říct, že to nebyla nebo není naše investice, investice teplárny. Tam my jsme využili nabídku společnosti ČES na právě dodávky té tepelné energie z jaderné elektrárny. A máte pravdu, ta akce se rozjela začátkem roku 2019, nicméně ty problémy na stavbě a do toho pak ve finále přišla pandemie nemoci COVID-19, takže se došlo vlastně k zastavení těch prací a ten dodavatel společnosti ČES skončil v insolvenci. Takže teď se řeší, investor se teď řeší, jak s tou stavbou dál a snad je to z veřejných zdrojů, tak neřeknu žádné tajemství, že teď probíhá soutěž na dostavbu toho díla a uvidíme, za jakých podmínek ta stavba bude dostavena. Také se mluví o tom, že vlastně v Českých Budějovicích by se měla postavit spalovna komunálních odpadů. Je to reálné, je to na stole, případně v jaké je to fázi a kdy bychom něco takového mohli očekávat? Tak jak jsem již předeslal, ano, je to ten jeden z těch třech základních pilířů, kdy po těch analýzách, které jsme udělali, tak se mi logicky vyplynulo, že v regionu jižních Čech máme dostatek a i do budoucna po, řekněme, realizaci evropských cílů na vybudování oběhového hospodářství, tak budeme mít dostatek energeticky využitelných odpadů. Takže bychom rádi využili tenhle potenciál těch surovin, těch odpadů, které již desítky let končí vlastně bez užitku na skládkách. Myslíme si, že prostě 21. století, tak jak se odkláníme postupně od fosilních paliv, takže prostě i v České republice musí skončit ta pro mě naprosto neakceptovatelná zvyklost toho skládkování těch odpadů, protože Česká republika je skládkařskou velmocí. A myslím, že v 21. století prostě není prostor na plýtvání zdroji a z toho komunálního odpadu nebo třeba živnostenských odpadů lze jednak vytřídit množství kovů, jak železných, neželezných, tak samozřejmě i využít jejich energetický potenciál, protože je tam spoustu výhřevných složek, které třeba nelze materiálově využít, nejde využít v recyklaci, ale můžeme je efektivně využít v energetice a spíš než je hodit prostě na skládku do díry, jak já říkám, z nich vyrobit alespoň elektřinu a teplo v kogenerační výrobě. Takže to slovo, co jste řekl, spalovna odpadu, tak není úplně přesné, protože spalovna má na starosti spálit. Dnes se to používá zejména u třeba nebezpečných odpadů, ale u, řekněme, standardních odpadů, směsného komunálního odpadu, lze právě je využít energeticky. Takže tam pak mluvíme o zařízení na energetické využití odpadu. A jestli je to reálné, jak jste se mě ptal, tak nám tady nedaleko od místa, kde teď sedíme, tak tam máme dosluhující uhelnou výtopnu Vráto, která po roce 24 už nepočítáme s jejím provozem. A vzhledem k tomu, že tato lokalita, ten brownfield vlastně té lokality je napojený na dálniční síť, železniční síť, České Budějovice jsou, řekněme, v geografickém středu jižních Čech. Dopravně to tak určitě je i řeknu z pohledu dostupnosti těch odpadů do budoucna, tak se logicky nabízí prostě využití této lokality. A pak opět dalším benefitem je to, že v Českých Budějovicích právě máme tu síť zásobování teplem, kde máme zajištěné i celoroční odběry v průmyslu, takže tam logicky, tak jak postupně generujeme odpady průběžně v létě, v zimě, tak stejně tak proti tomu, jak my říkáme energetici, v tom baseloadu, v té základní dodávce tepla, vlastně můžeme tyto energie využít právě třeba pro ten průmysl. Takže se zvyšuje efektivita a účinnost toho zdroje, takže ta lokalita je takřka ideální.
Mně se líbí, že myslíte na nové technologie, vlastně nezůstáváte v těch starých, vlastně dá se říct, jakoby mantinelech. Mě teda zaujala jedno slovo, nebo respektive dvě, a to skládkařská velmoc. O České republice se mluví, ať už v souvislostech posledního nebo prvního místa v tom či onom, ale skutečně jsme na tom až tak zle ve srovnání s Evropou nebo se světem, že skládkujeme. Je to věc, která mě hodně trápí. Když se podíváte do statistik, tak skoro polovinu komunálních odpadů se zahrabáváme bez užitku na skládky. A ten zákaz skládkování, který je běžný asi v 18 zemích Evropské unie, se tady u nás neustále odsouvá. Nejdřív to byl rok 2014, potom to byl rok 2004, teď vlastně novým zákonem byl tenhle zákaz skládkování využitelných odpadů, to znamená jak materiálově, tak energeticky, na rok 30. A prostě, jak jsem mi řekl, tohle plýtvání surovinami dál není možné. A ty cíle evropské jsou jasně stanoveny. Prostě 65% odpadů se má zrecyklovat, 25% energeticky využít a maximálně 10% skládkovat. V České republice to tak není a jižní Čechy jsou na tom dokonce ještě hůř, protože tady vlastně nemáme žádnou kapacitu na energetické využití odpadu a to bychom chtěli změnit. A vlastně ty principy té cirkulární ekonomiky uvést do praxe. Samozřejmě pak je otázka, kde se vybudují jaké kapacity na recyklaci, na výrobu, řekněme, výrobků recyklovaných z druhotných surovin, ale to je otázka, kterou my, energetici, nevyřešíme, to je spíš téma na skutečně podnikatele, výrobce čehokoliv, oblečení, různých vybavení pro municipální sféru a podobně. My jako energetici můžeme ovlivnit pouze to, abychom neodkláněli ty materiálově využitelné složky toho odpadu směrem k té energetice. To je něco, co nám třeba někdy ekologové nás z toho podezírají, že chceme všechno spálit, ale to v žádném případě není pravda. A ty analýzy, které jsme udělali a spolupracovali jsme jak s univerzitami, tak neziskovými organizacemi, tak právě dáváme pozor na to a snažíme se zacílit na ten rok 30, až vlastně začnou platit a začneme, doufám, plnit ty recyklační cíle Evropské unie, tak aby ta kapacita byla vyvážena. A na druhou stranu nám pokryla tu potřebu energií, kterou naši zákazníci spotřebují a vytěsnili jsme vlastně tak cirka třetinu hnědého uhlí. Mě by zajímala v té souvislosti ještě jedna věc, která souvisí jednak s hospodařením teplárny, ale vůbec vlastně s nastavením toho systému, a to jsou emisní povolenky. Jestli to není jenom další v podstatě daň, jako jakýsi nákup odpustku a lidově řečeno, jestli to opravdu je nástroj pro zlepšení životního prostředí, anebo jenom opravdu je to daň, která se potom promítne do cen dalších spotřebních věcí. Jak zatěžuje vaše hospodaření a co ty emisní povolenky do budoucna? Tak myslím, že se asi shodneme v tom hodnocení to, co to vlastně je, ta emisní povolenka. Nám jako energetikům by tenhle nástroj, kterým se Evropská unie snaží právě regulovat ty fosilní zdroje, jak v té, řekněme, elektroenergetice, tak i v tom teplárenství, potažmo třeba v letecké dopravě zatím, tak my jsme zvyklí na tenhle nástroj a umíme s ním žít, protože již několik let vlastně musíme nakupovat emisní povolenky za vypouštění emisí CO2. V tom se teplárny a energetika chovají naprosto zodpovědně, protože ty emise skleníkových plynů, které vypustí, tak my si zaplatíme a může se to zdát jako jakýsi odpustek. Ale to je jako asi forma daně. Já tomu spíš říkám přesně tak, já tomu spíš říkám uhlíková daň. Co je pro mě ale naprosto alarmující, tak je to, že vlastně tyto sektory, které jsem tady vyjmenoval, vlastně za vypouštění skleníkových plynů musí platit, kdežto ostatní sektory vlastně ne. Takže tady vzniká významná
diskriminace těchto zdrojů oproti jiným vlastně emitentům toho uhlíku. A to je dlouhodobě neudržitelné, protože to teplárenství má v sobě obrovský dekarbonizační potenciál a potenciál k tomu, jak vlastně ty principy té cirkulární ekonomiky, třeba co se týká těch odpadů, vlastně může zrealizovat. A zdá se, že vlastně jakoby si toho nikdo neváží a že bychom to chtěli zničit a šli vlastně cestou menších, řekněme, decentrálních zdrojů výroby tepla a chladu, které vlastně ale tyhle ty dekarbonizační, tenhle ten dekarbonizační potenciál nemají. Tím neříkám, že tady neexistují technologie jako teplná čerpadla, fotovoltaické panely a podobně, a jejich aplikace nepochybně má svůj význam, ale vlastně, když se podíváme na efektivitu využití toho energetického potenciálu těch zdrojů energie, tak tím, že právě ho využíváme v té kogenerační výrobě, to znamená, vyrábíme z nich jak teplo, tak i elektřinu, tak vlastně nic lepšího zatím jakoby technologicky na trhu není a ty povolenky skutečně v tomhletom se nás dotýkají a ta diskriminace prostě je tady dlouholetá. Navíc v roce 2018 došlo k revizi toho systému EU ETS, obchodování s tou emisní povolenkou a ten vývoj těch cen uhlíku akceleroval, kdy na jednu stranu samozřejmě ty povolenky nakupují ty emitenti, na druhou stranu se umožnil vstup finančním spekulantům vlastně na ten trh a já si myslím, že to je snad v dějinách lidstva jako jediná daň, která je vlastně hozená na trh, na pseudotrh, který je ovlivňován politickými rozhodnutími, případně médii, respektive různými ekologickými aktivisty. A to myslím, že je prostě jako neuvěřitelné a na jednu stranu politici se bojí zdražování tepla a energií, na druhou stranu vlastně jim nevadí, že zákazníci napojení na centrální zásobování teplem vlastně tyhle náklady už několik let prostě musí platit. A vzhledem ty náklady jsou astronomické a i přesto všechno ty vysokoúčinné sítě zásobování teplem vlastně generují to teplo pro ty zákazníky za stále konkurenceschopných podmínek. Takže to je něco, co nám dává jakoby to přesvědčení, že ta naše práce prostě smysl má a pokud se nám podaří snížit ty emise skleníkových plynů, což je něco, co my bychom dělali stejně bez ohledu na to, jestli tady nějaká povolenka je nebo není, protože prostě ty technologie dnes prostě na tom trhu jsou, tak je to určitě správná cesta, ale bohužel nás ta situace překvapila. A musím říct, že nejenom nás, ono je to asi, celý trh a i politiky. Ono je to asi obecně o té filozofii a o tom přístupu tady k těm věcem, protože jedno z dalších témat, vlastně, o kterém jsme si povídali a rád bych znal váš názor na to, je vlastně Green Deal. Evropskou komisí schválený projekt, plán. Mě by zajímalo, jestli opravdu je to nástroj, jak to životní prostředí ochránit, zlepšit, dát tomu prostě nějaký systém, a nebo nás to všechno bude stát, nebo všechny bude stát zdražování téměř všeho. Už to možná pociťujeme a zřejmě to ještě nebere konce a naopak možná stojíme na začátku. Ta zelená politika Evropské unie je politický směr, to je třeba říct, který je jasně stanovený a víceméně dneska se asi nenajde v Evropě někdo, kdo by na té evropské úrovni proti tomu cokoliv řekl, ale určitě já si myslím, že to není dobře a že se ze vším prostě souhlasit nedá. Ten základní problém je ten, že tyhle politiky jsou přijímány bez jakýchkoliv dopadových studií, bez diskuze s odborníky a potom ty výsledky vlastně jsou
překvapující a ve finále mohou být katastrofální. Hmm. Protože v situaci, kdy odstavíme prostě tady stabilní fosilní zdroje a nenajdeme za ně, nevybudujeme aktivně a systematicky nějakou náhradu, tak se může stát velice snadno to, že těch energií prostě tady nebude dostatek. A vzhledem k tomu, že energie jsou krví prostě hospodářství, ekonomiky a Česká republika je prostě průmyslová velmoc, zaplať pánbu, stále ještě a ty obory, které tady máme, tak jsou energeticky náročnější než třeba v jiných zemích, tak Česká republika, Českou republiku to významně ovlivní. A to i proto, že samozřejmě cirka polovina, řekněme, výroby elektřiny se tady vyrábí z uhlí, respektive z fosilních paliv, protože všichni mluví o uhlí, ale nesmíme zapomínat také to, že i emise ze zemního plynu jsou zatížené emisní povolenkou. Takže mám někdy pocit, že ten Green Deal je vlastně o tom, že vlastně jádro je špatně, to už se stavět nemá, uhlí je špatně, plyn je špatně, ostatní spalovací technologie jsou také špatně, neměli bychom biomasu spalovat, odpady spalovat ekologicky, efektivně. Takže by teda sluníčko nám zbývá. Pak se ptám, co nám tedy zůstává v podmínkách České republiky. Se můžeme bavit víceméně už pak jenom o aplikaci fotovoltaických panelů, ale jak vznikla taková ta hurá akce kolem fotovoltaiky, kolem toho roku 2008-2009, všichni si pamatujeme. A bohužel prostě to hloupé nastavení těch podmínek prostě zakonzervovalo rozvoj obnovitelných zdrojů v České republice na další desítky let. Takže to je něco, z čeho bychom se měli poučit, ale bohužel já jakoby nevidím to, že by ta politická reprezentace, protože to není o ničem jiném, než o skutečně politice, není toho schopná. A ta současná vláda, vidíte, že vlastně v roce 2013 se zastavila výstavba jaderné elektrárny Temelín. Od té doby se fakticky neudělalo nic v jaderné energetice. Nenastartoval se rozvoj obnovitelných zdrojů. Nestaví se tady záložní plynové kapacity. Zvyšují se enormně náklady a v poslední době Evropa zažívá energetický šok, protože ceny elektrické energie a plynu dramaticky vzrůstají. A ono... Vy jste si připravil krásný graf tady, pojďme se na něj podívat. Je to vlastně vyjádření té situace, kdy právě v kontextu zvyšování cen emisních povolenek dramaticky vzrůstají ceny elektrické energie, potažmo plynu. A to jsou věci, prostě, které demonstrují to, co říkám, že to není přirozený vývoj, což bych si přál, aby šlo o evoluci, o přirozený vývoj, který je ideálně hnaný od spodu, investory, potřebami lidí, ale naopak je to věc, která vlastně je vyvolána tím centrálním rozhodnutím a tím, že vlastně tam tomu chybí ta diskuze právě o tom nastavení těch podmínek těch jednotlivých národních států, aby se dali zohlednit jejich skutečně národní potřeby, tak vlastně jsou potom ty výsledky katastrofální. A někdo třeba spoléhá na to, že když tady odstavíme ty stabilní zdroje, že třeba tu elektřinu si dovezeme ze zahraničí, ono dneska to tak skutečně vypadá. Ale je třeba si uvědomit, že to též budou dělat i naši sousedé a té elektřiny. Prostě ve finále může být málo a popravdě já tomu moc nevěřím, že bude tenhle ten jednotný trh vždycky fungovat. Viděli jsme to například v té covidové době, kdy jsme sem z Číny vozili respirátory, roušky, odinut, vakcíny a podobně. A pak vlastně jednotlivé národní státy byly v těch přístavech, byly na těch letištích a vlastně přepláceli se, kdo vlastně ty řekněme strategické komodity nakoupí. A já se omlouvám, ale myslím si, že elektrická energie a teplo v porovnání třeba s rouškou je nesrovnatelná. Co se týká bezpečnosti a vůbec nějakého přežití lidí a podnikání v téhle zemi. Takže to jsou obavy, které máme my energetici.
je říkáme už několik let, ale bohužel do dnešní doby to stále ještě nikdo nechtěl poslouchat. Já budu sledovat samozřejmě vaše projekty, fandím, aby se to povedlo v Českých Budějovicích a v jižních Čechách a moc děkuju za to, že jste přišel nám vysvětlit energetickou a teplárenskou situaci k nám do studia, takže díky. Díky za pozvání a mějte se hezky. Naším dnešním hostem byl Václav Král, předseda představenstva Českobudějovické teplárny.